Ahoj, zdravím vás z lesa. Dneska ráno mi ve fabrice skončila noční, takže jsem se zbalil a vyrazil jsem do Smrčin na takový ty svoje oblíbené místa podívat se, jestli nám tady v okolí Prahy konečně začaly růst houby. Zatím je to s těma houbama docela bída a vypadá to, že asi ani dneska to nebude o nic lepší. Už tady brouzdám docela dlouho a zatím jsem našel úplný nic. Takže doufám, že tohle nebude můj jediný dnešní nález. Asi to šlo teda po sobě zahrabat, ale vypadá to, že majitel nákladu měl někam na spěch. Takže já se vydám dál a budu pátrat, jestli náhodou tady neobjevím něco lepšího než tohle. A když ne, tak to bude aspoň pěkná procházka po lese. Tak to je můj první dnešní nález. To byl jeden a tady kousek hned vedle od něj taková srostlice malá. Klousci, no. Pomordovaný od slimáků. A jen kousek vedle tady pod Modřínem dalších pár klousků. Tak, aspoň něco. A ještě dva další tady u pařezu. No a tady masák. Takovej siroteček, jeden osamělej, ale pěkný. A tady taková mateřská školka, ale ty tady zůstanou. Je tady taková skupina modřínů a těm klouskům se tady zjevně dobře daří, ale i ty tady nechám, ať ještě rostou. No, i se strávníkem. Jak je vidět, tak žádný velký úlovek to dneska nebyl. Jedna babka, jeden masák, pár klousků, ale po těch týdnech, kdy nerostlo vůbec nic, i tohle málo umí potěšit. Potkal jsem tady jedno staršího pána, místní starousedlík, měl krásného mladého smrkáče, ale jenom jednoho, nic víc. A říkal, že to tady letos u těch louňovic opravdu stojí za prd, že tady prostě nic neroste.
je poledne, já už začínám být malinko unavený po té noční, takže vyrazím domů. Z toho houbařského hlediska dneska to velké vítězství opravdu nebylo, nicméně ten čas v lese stál za to. Takže ahoj, dobrou noc a těším se, že se uvidíme u dalšího videa. Tak na závěr ještě jedna růžovka. A pěkná. A na úplný závěr koukejte na ně. To je taková odměna za snahu. Krásný tři hřiby. Tak to mám opravdu radost.